Ať se práce daří, přejí zahrádkáři. Pod tímto heslem uspořádali zahrádkáři v Hati výstavu svých pečlivě vypěstovaných skvostů. Letošní výstava probíhá v duchu zahrádkář a exotika. Pěstitelé se chlubili nádhernými jablíčky, která jakoby z pohádky o Sněhurce vypadla. Takovým hlavním bodem naší letošní výstavy byla poprvé soutěž o pražské jablko, která se konala za účastí místních občanů i Darkovic a Píště. K nakousnutí byly například také roztomilé dýně, cukety, velké hrozny, vinné révy a celou místnost kulturního domu rozzářily palmy, květiny i stromky, které hýřily barvami a vůněmi. Prostě pastva pro oči. Do současné doby navštívilo výstavu asi 300 lidí, a očekáváme v odpoledních hodinách další návštěvníky. Návštěvníkům se jistě zbíhaly sliny, na to ovšem organizátoři mysleli a uspořádali také ochutnávku. Můžou ochutnat saláty, mošt z naší moštárny a různé jiné výrobky našich členek. Z Hati Simona Janíková. To je červená řepa. Celer? Ne, nemáte ráda. Vyzkoušejte.